Jako začalo to tím, že vešli na dvůr a prostě slepice placali, leželi na zádech. Vrabčáci, pes, kočka, prostě dělali tam cirkus. A potom taťka, že byl takový velice, prostě taky uvolněný hodně a zjistili, že oni použijí do váčiny všechno to máslo. A to zbylo hodně na dvůr, jak se to tak na vesnici dělá.